Stačí se porozhlédnout a všude narazíte na někoho výjimečného. Tento mladý muž je skvělý kytarista. Muž za barem je výjimečný svojí nevyčerpatelnou zásobou vtipů. Ale svým hostům dokáže i naslouchat. A tenhle muž, toho ještě nikdo neviděl, že by měl špatnou náladu. Muž, který právě přichází, je kaskadér. Hrál ve více než 50 filmech a přitom ho skoro nikdo nezná. A co mají takový výjimeční muži rádi? Samozřejmě Fernečtok. Fernečtok. Výjimečně hořký, výjimečně dobrý.